pije. Dobrý den. Jeden chleba. Jogurt. A tady tohle je co? To je banán v pytliku. No, tak banán v pytliku. A tady v tom pytlíku. To je cibule. Cibule v pytlíku. To je váš pytlík? Jo, to je můj. A tohle je co? Jo, to jsou akorát pytlíky. Taky vaše? Jo, to už jsou jenom moje pytlíky. V pytlíku. Taky. 79 korun.